retko videli uzore i mnogo toga učili od Čeha. Za one koji ne znaju, od izgradnje glavne železničke stanice u Beogradu, tamo s kraja 19. veka, do izgradnje hotela Slavija, Františeka Nekvasila, pre toga Františeka Zaha, koji je bio uzor i Iliji Garašaninu, do mnogih drugih ljudi, do Ignjata Bajlonija. Uvek smo imali Masarika, uvek smo imali najbliže odnose i mnogo toga učili i dobijali od znamenitih Čeha. Naše prijateljstvo i danas je na izuzetno visokom nivou i ona se ogleda ne samo u bilateralnim politički dobrim odnosima, već bih rekao u sve boljim ekonomskim odnosima i sve značajnijem nivou trgovinske razmene. Ali kad govorimo o politici, da izrazim veliku zahvalnost premijeru Babišu i Češkoj Republici na podršci Srbiji na njenom evropskom putu i mi smo o tome razgovarali i ja sam rekao kao racionalan i realan čovek, znajući kako se stvari odvijaju u Evropskoj uniji i razumevajući poziciju evropskih lidera i šta je to sve što se dešava, da je za Srbiju najvažnije da u narednim godinama bude deo jedinstvenog tržišta Evrope i da imamo otvorene granice kako u regionu, tako i prema svim zemljama članicama Evropske unije. I da bi to bio ogroman uspeh, da Srbija ne zavisi od tuđih fondova, Srbija ne zavisi od toga hoće li negde da stavlja veto ili da ima komesare. Srbiju interesuje njen ekonomski napredak i ja sam tempom našeg napretka veoma, veoma zadovoljan. Mi danas imamo značajno veću stopu rasta nego što je stopa rasta na nivou Evropske unije i to nije prva godina, ni druga, ni treća, već je to više godina za redom, a sledeće godine će ta razlika biti još veća i mi ćemo tu distancu i tu razliku u bogatstvu između zapadnoevropskih zemalja i Srbije da smanjujemo i u buduće. U svemu tome, ja verujem da i slušajući izjave premijera Babiša, da i on stoji na sličnom stanovištu i da bi bilo potrebno i da bi bilo dobro da ovako, rekao bih, pragmatične i praktične stvari uradimo koje bi bile u interesu i Evrope i zemalja kandidata i sa Zapadnog Balkana, ali i iz drugih delova našeg kontinenta. Želeo bih da kažem da naša ekonomska saradnja, veoma je zanimljivo, ljudi treba to da vide koliko Češka postaje sve značajniji partner. Pre 12 godina imali smo nivo trgovinske razmene od 430 miliona evra. Danas je on više nego 5 puta, gotovo 6 puta veći, dakle na negde 2,4 milijarde evra. Pri tome je srpski izvoz 1,350 miliona, bio je svega 130 miliona. 10 puta nam je veći izvoz u Češku danas nego što je bio pre 12 godina. Mi smo i danas razgovarali o ekonomiji, o novim investitorima koji dolaze iz Češke i to imamo zahvaljujući investitorima iz Češke, da budem sasvim otvoren između ostalog, zato što dobar deo njih koji ovde radi izvozi svoju robu u Češku Republiku. Mi ćemo danas imati biznis forum, dolaze novi investitori iz Češke i danas smo o tome govorili. Govorili smo i o svim drugim oblicima saradnje, vojno-tehničke saradnje do saradnje u razmeni usluga, servisa i mislim da su to sve važne stvari i za Češku i za Srbiju. Mi ćemo nastaviti da najbliže sarađujemo, tražili smo i posebno je premijer Macut imao važne razgovore po pitanju zdravstva i preuzimanja određenih znanja od Češke Republike u toj oblasti, a za koju znate da mnogo ulažemo i za koju nam je veoma, veoma stalo da možemo da unapređujemo. U periodu januar-maj ove godine imamo povećanje naše razmene i želim da kažem da neki od investitora u našoj zemlji postaju sve veći i sve značajniji investitori, od kompanije Matoni u Aranđelovcu, Knjaz Miloš, koji posle uloženih 28,5 miliona idu na još 40 miliona evra ulaganja i do PPF-a i do mnogih drugih. Ja mogu da kažem da sam srećan što dobro poznajem Andreja Babiša, dugo godina smo prijatelji
I kad to kažem da sam srećan, to je zato što od njega uvek možete da čujete mnogo pametnih stvari, mnogo toga da naučite, te sam i ovu priliku iskoristio da mnogo toga i čujem i naučim od njega kao jednog od najiskusnijih i najmudrijih i najsposobnijih lidera u Evropi i verujem da će i taj iskustvo nam pomoći u daljem razvoju naše zemlje. Za kraj, posebno zahvalnost dugujem premijeru Babišu zbog odluke njegove vlade da dođe na Expo. On će po završetku biznis foruma i ručka današnjeg otići da poseti sajt Expo i verujem da će češki paviljon biti jedan i od najposećenijih i jedan od najboljih paviljona na Expo 2027. godine. Beskrajno hvala još jedan put na svakoj vrsti podrške. Želimo mnogo uspeha, dragi Andrej, u budućnosti i uvek ste dobrodošli u našu Srbiju. Hvala najlepše. Vážený pane prezidente, milý Alexandře, moc děkuji za vřelé přijetí. My jsme skutečně dlouhé léta přátelé a já jsem tady byl naposledy 10. února v roce 2021. Ano, tehdy jsme bojovali s covidem a Srbsko patřilo mezi nejlepší země v Evropě a tehdy pan prezident daroval České republice 100 000 vakcín Pfizer, když jsme o ně bojovali v rámci Evropské unie, která nám tehdy nepomohla. Takže takovéhle věci se nezapomínají a proto ty naše vztahy jsou skvělé dlouhodobě. My se vidíme tento rok už po čtvrté, viděli jsme se v Davosu, jsme spolu jednali, byli jsme spolu v Tivatu, v Paříži a teď tady a já jsem nadšený z toho, jak ten biznis našich firem tady v Srbsku funguje a už, jak bylo řečeno, dosahuje 2,4 miliardy euro. Takže máme tady skvělé firmy s námi, budeme na tom fóru, bude tam společně 100 firem a já jsem studoval zahraniční obchod a odešel jsem z biznisu a teďka dělám biznis pro Českou republiku. A dělám to rád, takže já doufám po tom, co jsme spolu dneska jednali, že nakonec se nám podaří tady prodat ty naše letadla Skyfox, které vyrábí aerovodochody a dokonce to nabízí Srbsku provedení Rafale. Vy jste si koupili Rafaly a ten Skyfox je zkušební letadlo a pokud se to povede, a doufám, že se to povede, tak ty vaši piloti budou mít pocit vlastně, že se trénují v Skyfoxu, alebo se cítí jak v Rafalu. Potom samozřejmě máme skvělé letadlo L410, jsme vám taky jako nabídli, nabízíme i financování, takže je tady obrovský prostor pro další biznis, pro naše firmy, které jsou tady velice silné, jako PPF, jako Matony, AŽD, Linet, který tady chce a se rozhodl a uvažoval o Řecku a Srbsku a jak mě informoval zástupce Linetu, tak tady chtějí otevřít hub pro celý západní Balkán. Takže těch příležitostí je tady strašně moc. My, když jsme nastoupili do vlády, vlastně jsme tam půl roku, tak Karel Havlíček našel na stole nevyplněnou přihlášku na Expo, tak bylo jasné, že jsme řekli, že ano. A my se na to strašně těšíme a děkujeme i za to, že nám nabízíte pro naši expozici jako skvělé místo. A myslím si, že to bude velká událost pro Srbsko, pro nás všechny a určitě se těšíme. Já jsem se potkal krátce v Jerevanu s panem premiérem Masutem a my jsme paradoxně strávili celé tête-à-tête o zdravotnictví. Ano, to je moje velké téma a pan premiér je lékař a mluvili jsme o všem možném a domluvili jsme se, že nás navštíví v říjnu, aby se mu ukázal jednu z nejlepších onkologických nemocnic v Evropě,
Masarykov onkologický ústav, aby jsem mu ukázal plzeňskou nemocnici, kde máme skvělého radiologa, pana profesora Ferdu, takže bavili jsme se o obezitě, obezita dětí. Ano, u nás jsme začali projekt. Takže tyhle témata byly skvělé a určitě jsme mluvili velice konkrétně a k věci. Nechci dlouho zdržovat, já jen pár slov k Schengenu a Evropské unii. Místo toho, aby Evropská unie se snažila rozšířit schengenský prostor na celý západní Balkán, včetně samozřejmě Srbska, já jsem k tomu vystupoval xkrát. Já vůbec nechápu, proč vlastně Srbsko není v Schengenu. Paradoxně některé země Schengenu, a já jsem stál na hranici Severní Makedonie, možná brání o mnoho hůř naše Evropu proti ilegální migraci než ty nešengenské. A stejný příběh je s Evropskou unii. Jo? Místo toho, aby my jsme jako Evropská unie usilovali o to, aby Srbsko a západní Balkán byly součástí Evropské unie a Schengenu, nekonečný příběh, který trvá desítky let a bohužel nejsme schopni na úrovni Evropské rady si říct natvrdo, proč vlastně je nechceme. My říkáme, že ano, Srbsko má naši podporu a samozřejmě je to, si myslím, že důležité pro Evropu, hlavně v těch časech, kdy skutečně bohužel místo slova mír se stále mluví o válce. Takže moc děkuju, pane prezidente, děkujeme za včerejší večeři, byla úžasná, a za atmosféru, za přátelské vztahy a myslím si, že skutečně ta naše spolupráce je skvělá a je tady plno projektů, které naše firmy nabízejí a pevně věřím, že to dotáhneme do konce. Moc děkuji ještě jednou za přijetí a za pohostinnost. Tak pokud můžu odpovědět jako první, tak ano, naše firmy, my jsme dneska seděli s našimi firmami, jsme se připravovali na to jednání i s panem prezidentem, i se srbskou vládou a na to fórum podnikatelské, takže bylo to velice konkrétní, já jsem si všechno zapsal, co nám naše firmy říkají, co by potřebovali a to jsme taky samozřejmě komunikovali, tak já pevně věřím, že perspektivně dotáhneme ty letadla. To je samozřejmě velice důležité, taky Škoda Transportation má tady, nabízí své tramvaje a vlaky a tak dále, takže ten prostor pro další biznis je tady a samotně naše firmy, už například ten Linet, že se rozhodl místo Řecka udělat ten hub tady, tak všichni vítají vlastně tu možnost tady podnikat. Máme tady výborného velvyslance, Srbsko má skvělého velvyslance v Praze, takže za mě všechno funguje a pevně věřím, že ten obrat zase naroste a zrealizujeme všechny ty věci, se kterými naše delegace sem přijela. Da, mi smo imali vrlo konkretne razgovore po različitim pitanjima, govorili o nekim novim investitorima koji su umjesto jedne druge zemlje Evropske unije izabrali Srbiju da u nju investiraju. Dogovoren je kontakt, razgovarali smo o tome da nivo kopredsedavajućeg našeg mešovitog komiteta podignemo na ministarski nivo, dakle da bude na najvišem mogućem nivou i da taj sledeći sastanak bude održan u Beogradu u februaru ili martu sledeće godine, ukazujući time na značaj naše bilateralne ekonomske saradnje. Karel Navriček i Siniša Mali biće u stalnom kontaktu po različitim pitanjima. Ukoliko je potrebna neka vrsta intervencije, podrške, tu ćemo biti i premijer Srbije i ja i naravno premijer Babiš. Govorili smo o mnogo projekata i neki od njih već smo dogovorili i to ostaje naravno da se uradi u skladu sa zakonima i ugovori da brzo budu potpisani. Što se tiče pitanja oko raspisivanja izbora,
Pa ja ne mogu to sam da učinim. Ja to učinim pošto vlada obavesti Narodnu skupštinu, posle toga ja izbore raspisujem. Za očekivati je da izbori budu održani ili u oktobru ili u novembru mesecu. To je kada će biti održani izbori, a to bi značilo da će biti raspisani ili u septembru ili početkom oktobra. Tako da još nemamo tačan datum, ali mislim da svi znaju već izvesno vreme. Ja sam još prošle godine rekao da će do kraja 2026. biti održani izbori i svoju reč držim. Na narodu je da iskaže svoju slobodnu volju. Tako da pre kraja godine imaćemo parlamentarne izbore svakako. Predsjedničke nešto kasnije. No, to je dobrá otázka. Já jsem o tom mluvil, že to nechápu, hlavně, že Srbsko určitě patří do Schengenu. A celý západní Balkán patří do Schengenu. My máme bránit evropský kontinent proti ilegální migraci, proti pašerákům, kteří slibují lepší život, ilegálním migrantům, kteří za to platí. A když nedostanou azyl, tak potom občas páchají atentáty. A pro mě je to nepochopitelné, já o tom mluvím často. Mimochodem v roce 2016, když Viktor Orbán postavil zeď v Budapešti jako první, všichni ho kritizovali. Po 10 letech se Evropa probudila. Teďka to řeší a vlastně potvrzují to, co bylo. Takže problém je, že když někdo někomu vadí, no tak na těch setkáních, a teďka jsme ho měli vlastně, by to bylo férové jako říct do očí Srbsku a říct ten názor. A já tomu jako nerozumím, je to škoda, protože ta situace by měla být úplně opačná. Evropská unie měla usilovat, aby Srbsko a západní Balkán byl v Schengenu a aby postupně, když splní samozřejmě ty podmínky, byly přijaty i do Evropské unie. Potom se nemůžeme divit, že samozřejmě tady v Srbsku nabízí, nevím, Čína hlavně a Emiráty a další jako kapitál, takže logicky Srbsko se chová pragmaticky, ale ta pozice by měla být podle mého názoru úplně opačná. Evropská unie a schengenský prostor by měl mít zájem, aby Srbsko se stalo součástí těchto struktur. Srbija je tek otpočela strateški dijalog sa Sjedinjenim državama. To jeste važna stvar za naš narod, za našu zemlju. I ta tema je veoma kompleksna. Njoj je pridata pažnja ovde samo na simboličnom nivou, a malo ko je ulazi u suštinu i malo ko je želeo da se udubljuje i da sazna šta to zaista nosi. Tu ima i stvari koje nisu jednostavne, nisu lake. Tu ima stvari oko kojih mora da se vodi debata u našem društvu, ali to je važna promena u želji Sjedinjenih Američkih Država da na drugačiji način tretiraju Srbiju. I mi smo veoma zahvalni zbog toga i spremni da razgovaramo i da kao jedna mala, ali slobodna i nezavisna zemlja takav dijalog vodimo u skladu sa interesima, razume se, Republike Srbije i poštujući snagu Amerike i poštujući njenu poziciju u svetu. Što se tiče drugog pitanja, ja ne govorim o unutrašnjim političkim stvarima pred mojim stranim prijateljima, pred našim gostima ili veoma, veoma retko. Ja ne znam šta bih odgovorio ljudima koji ma je jedini program da napadaju tuđe porodice. Ja sam ponosan i na svoje ostarele roditelje i na sve troje svoje dece, i Danijela, i Milicu, i Vukana, tako da šta god oni radili i govorili, to se neće promeniti. Ja neću da delim porodice u Srbiji, neću da delim ni društvo u Srbiji, ja želim ujedinjenu Srbiju, želim normalnu Srbiju u kojoj porodica neće biti ni tema, ni meta bilo kojeg političkog aktera i u tome je razlika između nas. Predsjedniče Republike Srbije, gospodine Vučiću, uvaženi predsjedniče Vlade Republike Češke, gospodine Babiš, cijenjeni predstavnici vlada, ministri, predstavnici državnih institucija Češke i Srbije, vaše ekscelencije, ambasadori,
Poštovani predsjedniče Konfederacije industrije Češke, gospodine Rafaj, dragi češki i srpski privrednici, dobrodošli na okrugli sto Srbija-Češka, poslovni dijalog i nove mogućnosti za privrednu saradnju koju smo organizovali u okviru zvanične posete predsjednika vlade Češke, gospodina Andreja Babiša, Srbiji. Zahvalni smo našim državnim rukovodstvima, predsjednicima i premijerom i vladama što gradeći i jačajući dobre lične institucionalne odnose na najbolji način jačaju i prijateljstvo naših naroda i jačaju naravno i postiču partnerstvo naših kompanija. Danas smo okupili 50 čeških i srpskih kompanija iz svih ključnih sektora naših privreda. Od najbrojnijih iz metalske, elektro i mašinske industrije, uključujući i namensku, vazduhoplovnu i automobilsku industriju, preko kompanije iz hemijske, gumarske, IT, poljoprivrede, telekomunikacija. U našoj delegaciji, iskoristit ću ovu priliku, osim značajnih imena, tu iz namenske industrije koje su se nama, tu su i veliki sistemi, elektroprivrede i Telekom Srbije, regionalni lideri u transportu i logistici, Miloš Pednel Transfera, iz kompanije iz metalske i mašinske industrije, iz hemijske industrije, među njima je i Beohemija, koja je inače delom i češkom vlasništvu i jedan od najvećih proizvođača polimernih cevi Peštan, takođe veoma interesantno za naše češke prijatelje. Češka jeste Srbiji važan trgovinski partner i veoma važno izvozno tržište. U proteklih 10 godina trgovina nam je povećana 4 puta. Sa češkim privrednicima ovde je danas i moj uvaženi kolega Jan Rafaj, predsjednik Konfederacije industrije Češke, sa kojim sam evo i pre ovog skupa imao koristan sastanak o tome kako da naše dve poslovne asocijacije snažnije podržimo naše kompanije i već pripremamo po narednu uzvratnu posetu srpske privrede krajem ove godine, kasno jesen ove godine. Gospodin Rafaj će nam iznati viđenje buduće saradnje iz ugla kompanije koje okuplja češka privreda. Izvolite, gospodine Rafaj. Vaše excelence, pane prezidente Vučiči, pane premiér Babiši, vážení ministři, vážení hosté, dámy a pánové, přítomnost prezidenta Vučiče a premiéra Babiše podtrhuje strategický význam česko-srbských vztahů a silný závazek obou zemí dále prohlubovat naše hospodářské partnerství a dovolte mi, abych vás tedy i za Svaz průmyslu, největší asociace podnikatelů v České republice, pozdravil. Než začnu hovořit o biznisu, dovolte mi jednu osobní poznámku. Mám k Srbsku velmi blízký osobní vztah, protože už více než 35 let, kousek od Nového Sadu, žije moje sestra se 4 dětmi a má srbského manžela. Dost často je navštěvuji na nejrůznější rodinné události a můj švagr je rovněž podnikatel tady, takže mám spoustu vnímání toho, jak se tady žije. Pokaždé si odvezu samozřejmě ajvar, kajmaku, plazmu, raky. Děkuji za to a cítím se tady proto jako být mezi přáteli a věřím, že i tohle pomůže našemu biznesu. Náš biznis tady je dlouhodobě prezentován už od doby nejslavnějšího českého podnikatele. Když jsme vstupovali tady, váš nejslavnější Nikola Tesla, náš Tomáš Baťa, který tady postupně rozvinul až 500 prodejen v tomhletom regionu a byl velmi úspěšný, ale jsou tady taky známy značky, jako je Škoda, Zetor, Java, Meopta a Petrov už z minulosti, stejně tak jako české pivo. Dneska tady působí firmy, jako je PPF, Škoda Auto, Škoda Transportation, Sebr staví nádherný projekt uprostřed Bělehradu, Matony přenáší prémiové know-how do vašich tradičních produktů a takhle bych mohl pokračovat a věřím, že to bude i zmíněno ve vystoupení pana premiéra. Znáte naše produkty a fungování přes třeba Dr. Max a další. Věřím, že navážeme na úspěšnou spolupráci, protože v naší delegaci jsou firmy, které přiváží pokročilou strojenskou výrobu, energetiku, obranu a bezpečnost, digitální technologie. Já jsem velmi rád, že s panem prezidentem hospodářské komory jsme mohli právě diskutovat i o projektech, které se týkají AI a kvanta jako takového. Dále kybernetická bezpečnost, dopravy, těžkého průmyslu, těžebního průmyslu a tak dále. Ale biznis vždycky souvisí i s tím, že podnikatelé musí umět spolu komunikovat, najít nějaké další témata než jenom biznisové, proto jsem rád, že máme propojení i přes kulturu, sport, spoustu věcí nás spojuje, stejně jako vy jste dali světu jednoho z nejlepších tenistů Nováka Djokoviče
tak my dáváme zase nejlepší tenistky od do Martiny Navrátilové. Dneska už, když se díváte na finále Wimbledonu, musíte sledovat jenom Češky, takže věřím, že i tady máme spoustu společného a můžeme navázat. Takže věřím, že spojení vaše Pljeskavice, Ajvaru, Sarmy a skvělého českého piva je právě ukázkou toho, jak může být spojený i český biznis. Já věřím, že navážeme spoustu skvělých českých nových partnerských programů. Dovážíme letadla, jsme jedna z mála zemí, která je schopná vyrobit letadlo, která je schopná vyrábět celky pro obranný průmysl a tak dále. Věřím, že ta spolupráce byla velmi plodná. Děkuji za pozornost. Vážení hosté, dámy a pánové, je pro mě ctí být dnes v Bělehradě u příležitosti zahájení Českosrbského podnikatelského fóra. Já jsem strašně rád, že jsem znovu tady v Srbsku, byl jsem tady naposledy v únoru 2021 a s panem prezidentem máme dlouhodobě přátelské vztahy a tento rok se vidíme už po čtvrté a jsem tomu strašně rád. Česká republika se dlouhodobě těší velmi dobrému jménu v celém regionu západního Balkánu, což představuje cenný základ pro naši hospodářskou spolupráci. Stejně mě těší, že i Srbsko má v České republice velmi dobrou pověst. Během posledního desetiletí zaznamenal vzájemný obchod mezi Českou republikou a Srbskem pozoruhodný růst. Celkově obchodní obrat se více než ztrojnásobil a dosáhl 2,4 miliardy euro. Česko není pouze spolehlivým obchodním partnerem, ale také významným investorem v Srbsku, což svědčí o vyšší úrovni našich hospodářských vztahů. Naše firmy se dlouhodobě snaží prosadit v oblasti veřejných zakázek v Srbsku. Z tohoto důvodu ministerstva obou zemí hledají nejlepší způsob, jak prostřednictvím vládní dohody umožnit realizaci zejména infrastrukturních projektů, které by přinesly prospěch oběma zemím. Ale my jsme s panem prezidentem v rámci tête-à-tête našli ten způsob, takže určitě si myslíme, že bychom mohli mít stejný vztah, jako mají některé země Evropské unie a pan prezident je tomu velice nakloněn. Rozmanitost podnikatelské delegace, která nás dnes doprovází, odráží široké spektrum ekonomických příležitostí, jež Srbsko od obranného a leteckého průmyslu přes energetiku, zdraví a sílu českého know-how i připravenost dále rozvíjet spolupráci se srbskými partnery. Chtěl bych teďka krátce představit, a určitě je znáte, samozřejmě PPF Group, která patří mezi největší české investory v Srbsku. Její produkty propojí miliony zákazníků v oblasti telekomunikací, médií, financí a technologií a já pevně věřím, že perspektivně se nám povede i tady prodat tramvaje nebo vagony, protože Škoda Transportation je určitě velice kvalitní firma. Když mluvíme o investicích, samozřejmě máme tady Matony, je tady pan majitel osobně, investovali tady od roku 2019 až 250 milionů euro a je to vlastně největší výrobce nealkoholických nápojů ve střední Evropě, který dokázal proměnit regionální značku mezinárodní úspěch a společnost je rovněž vlastníkem největšího srbského výrobce minerálních vod a energetických nápojů Kňaz Miloš. Ptal jsem se, jestli to má něco společného s bývalým prezidentem, který měl taky skvělý vztah s panem prezidentem, ale je to originál, značka. Takže samozřejmě důležitá je i účast zástupců České exportní banky, významného partnera českých exportérů při jejich působení na zahraničních trzích. A měl jsem tu čest předat panu prezidentovi i nabídku financování těch letadel, které my tady nabízíme, a to jsou ty Skyfoxy a L410. Vítám samozřejmě zástupce společnosti AŽD, jedné z předních českých technologických a inženýrských firm, specializující se na železniční zabezpečovací systémy, dopravní infrastrukturu a řešení inteligentní mobility. Jejich účast potvrzuje značný potenciál další česko-srbské spolupráce v oblasti moderních dopravních řešení. Další českou společností zaměřenou na veřejnou dopravu je Tramotech, inovativní inženýrská firma poskytující specializovaná průmyslová technologická řešení.
Od dopravy se nyní přesunu k městům. Společně SEBRE se zaměřuje na investice do prestižních nemovitostí a rozvoj komplexních městských lokalit v Srbsku. Samozřejmě ten problém, který jsme dneska řešili, já myslím, že srbská strana to vnímá a snad to dopadne dobře. Poradenská společnost Aspiro, dynamická skupina zaměřená na investice a rozvoj podnikání, která pomáhá firmám růst, inovovat a expandovat na zahraniční trhy, dnes podepíše se svým srbským partnerem Energoprojekt Holding AD memorandum o porozumění a spolupráci. Společnost Provod, respektovaná inženýrská firma působící v oblasti vodního hospodářství, energetiky a průmyslové infrastruktury, je zde, aby jednala o možnostech své spolupráce se srbskými podniky. Další firmou, která pomáhá obcím i průmyslu efektivně hospodařit s jedním z našich nejcennějších zdrojů prostřednictvím moderních vodohospodářských řešení, je ProSystem Water Management Services. Agedata přináší inovace do digitálního zemědělství a pomáhá zemědělcům činit lepší rozhodnutí prostřednictvím dat, precizních technologií a pokročilé analytiky. Potom je tady samozřejmě Omnipol, vlajková loď našeho zbrojařského průmyslu, propojující špičkové letecké a obranné technologie s globálními trhy a partnery a samozřejmě ta nabídka na L410, 3 kusy, které nabízíme, tak měl jsem z toho velice dobrý pocit. No a potom samozřejmě Aerovodochody, jedno z nejstarších evropských výrobců letecké techniky, který vyrábí špičková cvičná vojenská letadla. Já jsem pana prezidenta osobně informoval o tom, jak jsme ráno o tom mluvili, že Aero nabízí ten Skyfox vlastně jako zkušební letadlo upgradeované na Rafale. Srbsko koupilo Rafaly od Francie a ten pilot, když by zkoušel to naše letadlo, letěl, tak vlastně se bude cítit jak v Rafalu, co si myslím, že je skvělá věc. Takže doufáme taky, že to tady dobře dopadne, měl jsem z toho dobrý pocit a je to samozřejmě jako důležité pro tento náš průmysl. Rychle rostoucí poskytovatel logistických služeb Jízda Europe, SRO, může sdílet své zkušenosti s propojením evropských a asijských trhů prostřednictvím chytrých řešení v oblasti dodavatelských řetězců a dopravy. Transrol, přední výrobce dopravníkových technologií, jehož produkty pomáhají zajišťovat provoz průmyslových podniků, přístavů a logistických center po celém světě, je dnes připraven navázat spolupráci s srbskými partnery. Své inovativní technologii představí také společnost Advanced Materials JTJ, průkopník českých nanotechnologií, který převádí špičkový výzkum do praktických řešení pro čistý vzduch, energetiku a udržitelný průmysl. Whittaker Group, společnost zaměřená na průmyslovou spolupráci, rozvoj podnikání a technologicky orientovaný růst, přijala do Srbska navázat nové kontakty. Mezi účastníky je také Beochemia, jeden z předních výrobců produktů osobní a domácí péče v jihovýchodní Evropě, který obsluhuje miliony zákazníků v celém regionu. Enelex přináší inovativní energetická řešení, podporující spolehlivou infrastrukturu a přechod udržitelnější budoucnosti. Dnes je tady i společnost Limet, český lídr v oblasti inovací, jehož nemocniční lůžka a zdravotnické technologie zlepšují péči o pacienty ve více než 100 zemí světa. Já jsem pana prezidenta informoval o tom, že Limet se rozhodl při rozhodování, kde zřídí svůj hub na Balkáně mezi Řeckem a Srbskem a jsem rád, že mě zástupce Linetu dnes informoval o tom, že právě Srbsko bylo vybráno jako hub Linetu pro tento region. Společnost Asterfam, zaměřená na zdravotnictví a zlepšování přístupu k moderním farmaceutickým a zdravotnickým produktům, je připravena navázat nové kontakty a partnerství. Taky vítám tady společnost Max, největší síť lékáren ve střední Evropě. Ráno jsem mluvil se zástupci tady ze Srbska, která spojuje odborné zdravotnické know-how se silným důrazem na kvalitu péče o pacienty. Velice dobrá firma, známá firma, globální firma. Logarex, technologická firma rozvíjející inteligentní měření a digitální řešení pro energetický management, je zde připravena rozvíjet obchodní spolupráci se srbskými partnery.
Zastoupena je rovněž společnost Agados, specializující se na výrobu přívěsů, která spojuje technickou excelenci se silnou sportní orientací. A v neposlední řadě Ostendorf, renomovaný evropský výrobce potrubných systémů podporujících udržitelnou výstavbu a moderní infrastrukturu. Takže společnosti zastoupené na dnešním fóru jsou připraveny prohlubovat spolupráci se svými současnými i budoucími srbskými partnery a dále rozvíjet silný potenciál našich bilaterálních hospodářských vztahů ke prospěchu obou zemí. Velmi si vážíme dlouhodobého partnerství mezi Českou republikou a Srbskou republikou a těšíme se samozřejmě na další rozvoj obchodu, investic a podnikatelské spolupráce založené na vzájemné důvěře a sdílených zájmech. Jako vysoce industrializovaná země usilující o vyšší energetickou bezpečnost a technologické inovace vidí Česko významné příležitosti pro vzájemné výhodnou spolupráci. České firmy mohou nabídnout špičkové know-how, pokročilé technologie, vysoce kvalitní produkty. Takže my jako nová vláda, Karel Havlíček, když přišel do úřadu, našel na stole nevyplněnou, nepodepsanou přihlášku na Expo v Srbsku, takže samozřejmě jsme se okamžitě aktivizovali a těšíme se na to. Děkujeme Srbsku, že nám dalo skvělé místo v rámci našeho pavilonu a určitě si to lépe pohlídáme než to bývalé Japonsko a určitě Karel Havlíček jako první vicepremiér zodpovědný za ekonomiku a energetiku a vlastně celý biznis to bude všechno řídit, ne koordinovat, řídit. Takže já jsem strašně rád, že jsme tady, jsem rád, že všechno posouváme dopředu. Za mě to je velice úspěšná cesta už v této chvíli i na základě jednání s panem prezidentem. Děkujeme za vaši pohostinnost, za přijetí a samozřejmě se moc těšíme na další spolupráci a určitě tady asi firmy dostanou nějaký prostor, takže přeju vám plodnou diskusi, úspěšná jednání a mnoho nových obchodních příležitostí a moc děkuji za pozornost. Postaje sve značajniji udeo u našoj sveukupnoj razmeni. Mi imamo političke veoma dobre veze, ekonomski sve bolje. Ja mislim da su ovakvi forumi dobra da od nas čujete i dobijete političku poruku. Vi Česi da ste dobrodošli u Srbiju, više čeških investicija u našoj zemlji i sa druge strane da smo u stanju da pomognemo u rešavanju svih tehničkih, bilo kakvih drugih poslovnih problema na koje država ima pravo da utiče. Kontakt između prvih potpredsjednika vlade gospodina Karela Havričeka i Siniše Malog i to smo danas dogovorili da ukoliko se pojave bilo gde bilo kakvi problemi da odmah mogu da reaguju. Češke kompanije ovde bile zadovoljne, ali da bi naši ugovori međusobni i međusobne obaveze bile i odgovornosti bile u potpunosti poštovane. Srbija, zašto mislim da je Srbija dobro mesto za ulaganje i za dolazak čeških investitora? Ako ste vi sami rekli da je limit umesto jedne... U Srbiji mi ne menjamo propise, imamo punu stabilnost, mi poreze nismo menjali 10, 12, 14 godina. Imamo stabilan kurs nacionalne valute, iako on nije fiksni, ali veoma stabilan i 14 godina se nije menjao. Istovremeno, kod nas ne rastu ni porezi na dobit, ni porezi na dodatu vrednost. Kako smo postavili još pre 12 godina i čini mi se to daje dodatnu stabilnost svakome ko želi da ulaže u našu zemlju, jer može da računa na to kako će u budućnosti da obavlja svoj posao. Istovremeno, mislim da to što smo u stanju uvek da se potrudimo da pomognemo još jednu dodatnu prednost i vrednost za srpsko investiciono tržište. Istovremeno, tačno je da postoje problemi ponekad, da postoje problemi nekada sa dozvolama za vaše građevinske kompanije i borimo se i trudimo da to prevaziđemo, kao što se borimo i trudimo da prevaziđemo i mnogo problemima od
PPF-a do manjih problema Matone do svega drugog. Uvijek se trudimo da koliko je moguće pomognemo. Reč je o veoma uspešnim kompanijama, reč je o zarađuju mnogo i koji su uspešni ne samo na nivou Srbije, već na nivou celog regiona i rekao bih cele jugoistočne i centralne Evrope, pa i šire, tako da smo mi veoma zahvalni što imamo tu mogućnost da sarađujemo sa takvim kompanijama. Takođe, mi smo danas razgovarali o konkretnim stvarima sa predsednikom vlade i verujem da će uskoro biti i najkonkretnijih rezultata. Veoma detaljno i veoma temeljno razgovarali. I želim samo da kažem da mi sa Češkom imamo i tu sreću, jer kada je došao predsednik vlade, gospodin Babiš, u oblasti razvoja i savremene industrije, inovacija, digitalne ekonomije, novih tehnologija, možemo da budemo pouzdan partner za ovaj deo. Industrijski lider u proizvodnji mašina, električne opreme, energetskih tehnologija, medicinske opreme, hemijske industrije i drugih savremenih proizvodnih sistema. Za nas je veoma važno što možemo mnogo toga i da naučimo od naših čeških prijatelja i posebno bih istakao sve uspešniju saradnju u vojno-tehničkoj oblasti i na vojno-tehničkom polju i verujem da će tu saradnja biti dodatno unapređena i da ćemo moći da proširimo, bez obzira na to što Češka je članica NATO-a, mi smo vojno-neutralna zemlja, i na vojnu i vojno-medicinsku i svaku drugu vrstu saradnje. Želim samo da još istaknem jednu stvar, da sam zamolio danas premijera za ekonomsku saradnju između Srbije i Češke da to podignemo na ministarski nivo. Sledeći sastanak bi po našoj računici trebalo da bude održan u Beogradu, u Srbiji, ili u februaru ili u martu, neposredno pred Expo, za koji smo izuzetno zahvalni predsedniku vlade Babišu i prvom potpredsedniku na tome što su doneli odluku da Češka učestvuje i posebno sam srećan što ćete danas imati priliku, uvaženi gospodine Babiš, da posetite Expo i da vidite kako je to gradilište, da vidite šta sve radimo, da vidite koliko ulažemo u razvoj Srbije i verujem da ćete biti veoma zadovoljni. Želim takođe da kažem voditi kontakte između naših srpskih kompanija i čeških kompanija, da ćete moći jedni sa drugima da razmenite iskustva i da razgovarate o sklapanju konkretnih poslova. Izvinite što sam vam ovoliko vremena oduzeo, još jednom beskrajno hvala na poseti. Za mene je, dragi Andrej, to bila čast i kao i uvek mogao sam mnogo toga da naučim od tebe. Bilo gde, Beogradu, Pragu ili na bilo kojem drugom mestu u svetu. Hvala vam najlepše još jedan put, a vas, dragi gosti iz Češke Republike, samo molim da se osjećate ovde u Beogradu i Srbiji